Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na líky z nadcházejícího nového updateu 8.7, což bude nový patch v roce 2022 a je, je tam toho fakt hodně, včetně nový linie ruských lightů. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promoakce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Vědnostní odměny si můžete klejnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony klejnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru. Kupony, a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Uh, máme tady na Discordu díky samozřejmě uh, skvělým českým leakerům. Uh, tak tady máme tabul, no ne tabulku seznam uh, toho, co nám přinese následující patch 8.7. Uh, asi nemusím vypínat webku, já to vždycky jenom proskroluju, tu webku vypnu potom, vím, že to je trošku překáží, ten layout tady trošku nesedí, ale to nějak určitě zvládneme. Uh, má být rebalancováno uh, nějakých až 24 vozidel. Uh, hodně těch uh, buffů a nerfů je na vysokém týru, to znamená, že... Nebo takhle, mně to přišlo docela důležitý, uh, nebo docela zajímavý tady to video udělat, protože vždycky, když se mění jakože endgame, když se mění vysoký týry, tak to je jako něco, čemu by se mělo věnovat víc pozornosti, než když se mění nějaký pětky, šestky, sedmičky. Uh, začínáme hnedka pěkně z Vostra, uh, desítkový joch, tak dostane ještě lepší reload na třírance, rance, uh, ale dostane, dostane horší pene. Taky tříranka. Uh, Dvou ranka dostane lepší přesnost a horší aim time. Uh, já si myslím, že tříranka bude fakt jako ještě o to víc zajímavá. A rozhodně si joha zkusím s třírankou, pokud pokud bude ještě jako nabíjet ještě rychleji to DPM -ko potom s tím zásobníkem bude fakt docela nesmysl. A uh, u té 120. Va v přesnosti OK, uh, kruh bude menší, uh, naopak budete líp, deal aimit. Myslím si, že takhle, pokud ten čas zaměření nebude natolik dlouhý, že nebudete stíhat uh, nějak domířit mezi těma nábojema v zásobníku nebo nějak, ho, nějak nebo nebudete schopni nějak aspoň dostatečně uh, snížit ten kruh, tak to nebude asi úplně problém. Pokud uh, nebudete stíhat, jakoby dotahovat a tím pádem nebudete moc využít ten kratinký interklip, inter protože budete muset ještě uh, vteřinu třeba, no, půl vteřiny to je v podstatě jedno doměřovat, tak to bude trošku problém. Uh, Nový Joch bude, bude určitě zajímavý, z, uh, zase o trošku důvod víc hrát uh, 105. VKB dostane lepší pancíř, uh, nerv otáčení. Uh, bohužel nemáme zatím info, jako, co to bude za buff pancíře, takže může to být upper plate, lower plate, dva na boky, nevíme nic, ale uh, bude to prostě víc, op, víc opancéřová náhvina, méně obratná hevina. Conqueror tady ten buff se mi líbí, buff turret armoru. Já doufám, že to jako nebude nějakých třeba 5 mm, že Conquerorovi fakt dají silnej turret, protože Conqueror na to hrozně trpí. Conqueror probejou goldama do věže i osmičky. A fakt to není úplně vončo. Pokud Conqueror dostane dobrý dobrý armor na turetě, tak si myslím, že Conqueror bude jako skvělá, skvělá a úplně úplně skvělá devítková hvěda. A na to se osobně těším. Devítková škodovka, lepší přesnost a lepší aim time, dva buffy, v zásadě proč ne, jako ten tank je myslím si že dobrý, to dělo je, to dělo je taky dobrý, uh, myslím si že jako malý buff, ten ta, z toho tanku neudělá nic op, v zásadě proti tomhle nic nemám. Devítkový cent dostane lepší turret armor, ale horší přesnost, taky záleží na jakém děle to bude, nebo jestli, jestli to bude na obou dělech uh, a jak ten nerv bude velký. Uh, ale tak v zásadě proč ne? Uh, pokud bude mít Centiák tvrdý uh, turet, tak uh, to bude jako hodně fajn. devítková a Vafle, tady jsou do, dokonce tři změny, uh, podobně jakože už. No, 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 nebudeme předbíhat. devítková a Vafle. Uh, dostane overall nerf, si myslím, že to bude z celkový zhoršení té wafle, Každopádně dostane lepší maximálku, což je jako by cool. Vafle, myslím si, že. A teďka nechci kecat a můžu se rychle jenom podívat in game, kolik má wafle maximálku. Uh, ať nemystifikuju zbytečně. 38. To znamená, že kdyby dostal třeba na 40, 42, 43, 45 by bylo moc podle mě. Tak to bude zajímavý. Ovšem dostane uh, horší dohled a horší reload na velkém dělu. To znamená, že 15 bude nabíjet. Já tam mám kalibrovky a uh, na wafli uh, na 15 nabím. 13.3, myslím si, že to bude nabíjet takových 14, 14 a něco. A myslím si, že to je ale v pohodě balance faktor. co si budeme, na Waffle jsem dělal několik videí, Waffle je docela broken, si myslím, jakože dle mýho skromného názoru. A uh, tortoise, lepší armor, lepší reload, horší přesnost. V zásadě why not, uh, jestli Tortoise bude mít je, jako ještě větší DPM a lepší armor, nemám s tím problém, Tortoise si myslím, že uh, ten armor mu přesně chybí a na PC vodku je tortoise fakt jako tank, který je, se blbě probí A na Blitzu to je prostě jako jezdících 2000 HPček, takže a proti tomuhle taky vůbec nic nemám. A ten nerv přesnosti, myslím si, že to nebude takový big deal. a U tortoise jako zas tak nepotřebujete hrozně přesnost. Tortoise častokrát hrajete v první linii nebo jako na středně, středně dalekou vzdálenost. A myslím si, že to nebude takový problém. Devítkový objekt 704 před 268, lepší hábka. Uh, proč ne? Horší otáčení, horší reload. Uh, myslím si, že nevím, proč nerfovat 704, podle mě ten tank jako nebyl nějak jako špatně nic s ním. Ale VGčku nám ho prostě trošku nerfne, bude trošku díl nabíjet, trošku méně obratnej, ale v zásadě asi jakože. Uh, není to nějak nějaký tank, který by hrálo moc lidí, většina lidí, co udělá 268, tak má moc důvod hrát 700 čtverec, takže asi proč ne. Máme tady buffík 95, větší maximálka, to už je třeba čtvrtý buff maximálky 95 v blicu a horší reload. Jsem zvědavý, kolik bude jezdit 9.5, má super kapky, úplně vidím, jak se super kapkama bude jezdit třeba 40, Ego, to jsem, to jsem, to jsem docela zvědavý. A, a potom nám tady VGčko konečně uh, tak nějak jako potvrdilo, nebo respektive, pardon, líkři nám potvrdili uh, tu novou Tech 3 liny, která bude už v následujícím peči 8.7. A jedná se teda o liny na ruský lighty, počínaje sedmičkou LTGčkem, Uh, dále LTG bude pokračovat na 5.4 Lightweight, který zůstane ve stromě, akorát se trošku nějak posune, aby se tam ty tanky nějak líp naskládaly. Na devíce bude objekt 84 a na desíce bude uh, T100 LT. Uh, T100 LT, statistiky tohoto tanku uh, máme tady, tenhle ten screen je z doby, kdy byl ten tank na testu, takže prosím vás mějte na paměti, že ten tank přijde do hry s upravenýma statistikama, protože na tom testu byl rozbitý jako prase a e, nepřijde, nepřijde jako takhle samozřejmě do hry e, Každopádně jeho, proto si myslím, že není zas tak důležitý zabředávat do těch úplně konkrétních statistik e, co zůstane podle mě úplně jako na 100% stejný, tak je armor e, staty tady ty staty děla tohleto, e, nebo spíš bude lepší říct, co se změní možná se změní DPMko, protože ten tank má, e, měl na testu DPMko v podstatě jako ruský metko Uh, jsem upřímně zevedej, co, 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 co s tím VGčkou udělá s tím tankem. Uh, no prostě. Tenhle ten tank extrémně pohyblivý. Máte 68 maximálku, co máte 25. Uh, jste extrémně nízký, máte strašně vysoký kamobonus. Uh, máte Armor, který uh, na který se vlastně můžeme podívat. Uh, v zásadě v rychlosti není vůbec žádný problém. Já si tady otevřu takhle Blitz a podíváme se na armor toho desítkového, fran, ne francouzského, ruského lighta T110LT a uvidíte, co na tom tanku jako není podle mě úplně v pohodě, nebo no takhle. A podle mě jako kdo jsem, aby jsem hodnotil tanky, ale ten tank má, je to light a máte strašný armor, máte hrozně moc armoru. Na tu 90mm pod obrovským úhlem, a když to budete úhlovat, tak tady budou prostě auto bouncey, protože se vám ten upper plate bude dostávat na 280, 290, 300 mm. Věž má zepředu 180, 150, záleží taky samozřejmě kde. A v podstatě nemáte weak tady ta kopulka uh, je docela velká, ale vy jste light, co jezdí 70, vy nebudete stát na místě. Trefit tady tu kopulku bude jako fakt hrozně těžký, uh, pardon. Celkově strašně jako moc zoomujete, uh, pokud chcete vidět, jako jak ten tank bude třeba v blicu, tak opět se doporučuju tak nějak třeba kouknout uh, na nějaký Super Unicum play na PC vodku. Protože ten tank jako je v podstatě jakoby ruský metko, víc pohyblivý ruský metko, když to hodně zveličím. Um, armor máte, DPMko máte, nemáte trapené, ale to si myslím, že není v zásadě takový problém. Uh, Moc se na to těším, moc se na tu linii těším. Samozřejmě, hned jakmile vyjde tahle ta linie, tak se můžete těšit na nějaký stream, nějaký stream z Grindu a pak následně taky, samozřejmě, tech triliny na právě LT, takže na to se osobně moc těším. A celá tady ta, celá tady je, nebo neví, nevíme úplně zcela jistě, jestli to bude mít celá tahle ta linie. Uh, možná to bude třeba až od sedmičky, možná od osmičky, nevím. Každopádně, tyhle ty nový lajti mají mít novou uh, spotting mechaniku. V dnešní době, pokud je tank mimo view range, tak se despotne po 10 sekundách. Nyní, pokud vás zasáhne objekt, ok, beru zpět, uh, je to u devítky a desítky. Je to u devítky a desítky, špatně jsem si to přečetl, nebo nepozorně. Nyní, pokud vás zasáhne objekt 84 nebo T110 LT, tento čas se prodlouží na 20 sekund. A zároveň se vám na krátkou dobu rozsvítí žárovka jako upozornění, že máte prodloužen despot na uh, 20 sekund. Co to v praxi znamená? Pokud dostanete ránu od tady té nové ruské devítky nebo desítky, tak se vlastně despotnete za dvakrát tak dlouhou dobu. To znamená, budete dvakrát tak dlouho vidět, nepřátelé do vás budou moc střílet a to je jako si myslím hodně hodně zajímavá mechanika, uh, bude to hodně moc silný v late gameu, kdy vy pokud budete v jedna v jedna situaci, třeba i proti nějakému jinému lightu nebo v podstatě proti čemukoliv, tak vy pokud dáte tomu nepříteli ránu, tak můžete ujet, on vás za 10 sekund nevidí, pokud uh, samozřejmě ujedete z jeho view range. Ale vy ho uvidíte ještě dalších 10 sekund. Takže vy můžete manévrovat po té mapě s tím, že vy 10 sekund víte, co on dělá, ale on vás ne. A myslím si, že to bude extrémně, extrémně silný v rukou dobrých light hráčů a v rukou super unikumů, který, který to budou umět vy, jako využít na, na mak, maximální potenciál a tyhle a této feature. Takže. Já si myslím, že nový patch 8.7 bude extrémně zajímavý, jsou tady fakt hodně zajímavý změny a jsou tady extrémně zajímavý nový tanky s, s zajímavou novou mechanikou, takže na to se moc těším, už to content maker, to bude strašně z contentu pro vás, videjka, stream a všechno a tak a rozhodně teda až se bude vědět něco víc o, o patchi 8.7, tak o, pokud to bude dostatečně zajímavý na videjko, tak o, na to nějaký videjko samozřejmě můžu dropnout. ještě bych rád zmínil, že dneska by měl začínat open test, dneska 23.12. by měl začínat open test na nový patch, takže pokud jste zaregistrovan nebo respektive přihlášen do open testu, tak si ty tanky a ty věci nové budete moci zkusit. Takže tak, to by bylo všechno z tohoto videjka, já doufám, že pokud třeba nesledujete novinky nebo, nebo nějak nebo jste prostě nevěděli, že vám tady to videjko dalo nějakou novou, nějaký nový impuls, nějaký natěšení na příští peč hry, protože za mě velmi zajímavý patch, jeden z nejzajímavějších pečů třeba za poslední rok. moc se mi následující peč líbí a fakt se ně těším. Tak jo, moc krát děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když hodíte palec hore, pokud ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte se zvonečkem, ať vám neuniknou další videa a streamy, a to je asi všechno z tohoto videjka. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.